Ahojte, dneska si dáme push trénink s Latislavem. Vím, že mi poslední video bylo push trénink s mým kámošem Láďou Černým, ale dneska to prostě vyšlo, že si dáme zase push trénink, takže doufám, že to nějak přežijete. Latislav v první části vlastně pojede benche. Potom, já s ním benche nepojedu, protože mám prostě nějaký plán napsaný. Teď se soustředím hlavně na overhead press. A prostě mě to vysílilo a navíc benche nám rád, takže to mi hraje taky do karet. Každopádně první část videa bude o vlastně víceméně o Latislavovi. Ale jestli jsi fanoušek Latislava, tak o to víc si to užiješ. Tak se pohodlně posaďte a jdeme na to. Sto 150 papír. Hodně lehký. Tak lehký jsem to vůbec nečekal. Jako čekal, ale ne až tak moc. Laty, proč jsi s tím neodjel opakování? Hej, jsem moc slabá pusy ještě na to. Aha. To přijde časem. Tak to jo. On chtěl jít 5x5, ale dneska to necítil. Takže nějakou epickou hudbu, ty vole. Řádně agresivní. Dal bych 3 série z 200 a pak dám benche. Ještě tady jedna. A tam je jedna. To je tvoje, super. Ještě tam, to uklíš, ještě tam. Ještě tam, to uklíš, ještě tam. I need your time when everything's wrong. You make it right, I feel so high.
To největší. Mohli jste vidět trénink za Tyslavem. Pěkně mě tam vyškolil. Ale to je samozřejmě správně, aspoň mám větší motivaci do dalších tréninků, víc na sobě makat. Viděli jste brutální hold, vlastně bench hold 220 kg, což je šílený výkon, a pak jel vlastně 4x4, myslím 147. Já jsem tam měl nějaký overhead pressy. To je jedno, ta váha, to tu neřešte. A potom jsme si odjeli vlastně zbytek tréninku podle něho. Já myslím, že to byl dobrý trénink. Podíval jsem se, jak se pořádně jezdí u benče. A tak. Takže komu se video líbilo, tak dejte like, odběr. Jestli máte něco na srdíčku, tak to můžete napsat do komentáře. A vidíme se u dalšího videa. Ahojte.